Nazdar lidi, Jarka Broky, krásnou sobotu ze Sutomore. Právě jsem se vrátila z pláže a psala si s Draganou. Já už tady mám připravený, jo, pro ní na předání auto ze včerejška, protože vy, kteří sledujete, a vlastně vy jste to ještě neviděli, no jo, tak to si máte na co těšit. Já trošku ty vlogy asi přeházím, protože další video, který budu stříhat, tak to bude z návštěvy Dubrovníka. A vy se vlastně dozvíte tak, jak to opravdu s Honzíkem bylo. Já jsem tam četl jako nějaký takový hlášky, jako vy jste špatní herci a tak dále, tak dále. Ale o to nejde, to já se na vás nezlobím vůbec. Jo. To jako, jste poznali o kulišárnu třeba, že jo? Nebo třeba taky to ne. Vy se to dozvíte až v tom videu. No, mám tam natočeno teď spoustu materiálu, tak už to musím začínat zpracovat. Dneska jste viděli video zveřejněný tady, jak banekoval čorbu. Kdo to neviděl, tak dostane do závěrečné obrazovky. Na to se zcela určitě podívejte. A potom teda začnu zpracovávat zaprvé z toho prvního dne, co jsem měla auto, cestu do Dubrovníku. Jo, ten celý den, jak to prostě probíhalo. A druhý den, člověče, to jsem se byla podívat na zajímavém místě. Tady je železniční most. Jo, je to nejvyšší železniční most v Evropě a druhý největší na světě. Ten most se jmenuje Most na Málojevici. A já díky tomu, že jsem měla auto, protože ono je to kus ještě za Podgoricou, tak jsem tam dojela. Jo. A jestli jsem ten most našla nebo ne, tak to vám neřeknu, protože to uvidíte v samostatném videu. A celou určitě u toho bude sranda, jo. Protože ačkoliv říkáme, že nebudu dělat žádný to ASMR, nebo AMRS, nebo já nevím, já si to nikdy nepamatuju, jak to je, protože já takovýhle věci jsem říkala, že prostě jako nebudu ukazovat. Tak v tom videu, v tom vlogu se můžete těšit na Jarčino a RMS. Já věřím, že už žádný ode mě potom chtít nebudete. Jo? Tak. Takže to bylo dopoledne, vlastně přes poledne. A pak jsem se jela podívat ještě do Ulciny. Tam jsou takový rybářský domky, takový starý. Takže tam jsem to i prolízla, dokonce se mi podařilo tam jako do toho jednoho domku dostat. No, respektive teda k němu, že jo? Že jsem byla na těch molech. Protože ono to bylo docela komplikovaný, jak se k tomu dostat, protože silnice jsou a ono to je všechno jakoby jako na pozemkách, jo? Na pozemkách. Takže to bych musela někomu líst přes zahradu. No a naštěstí se mi to podařilo. Dokonce jsem dostala povolení od jednoho pána, že jsem tam mohla zajít přímo až k tomu. Natíral nějakou loď, tyhle, tak prostě jsem se ho zeptala. Hele, dneska na pláži, krásný počasí, se Slavicou jsme byli na tom, že ona přišla na Questo Quello, protože já teda si platím to lehátko, který stojí 5 euro, jo, na den, a je to pro dvě osoby. No, takže i když jsem tady sama, tak prostě platím dvě osoby, tak Slavici pozvu na ležajku. Tak, máš tady brýle. Tak, dobrý. Bane, měl tady brýle. No a když jsem šla teďkon z pláže, tak jsem si koupila pochoutku. A tu vám teďkon ukážu. Ta pochoutka je tady. V podobě týhletý výborný palačinky. Jo, hele, jaká je. Čeká, to vyndám z toho. Týhletý výborný palačinky. Já vím, že zcela určitě, kdybyste byli tady, tak si ji dáte taky rádi. Já teda ji nemám ráda s čokoládou, já ji mám ráda s džemem, ale oni měli bohužel jenom nějaký švestkový povidla nebo švestkový džem. Takže jaká je? Je výborná. Je švestkovina. Někdo z vás se mi tam ptal na to, jak je to tady s cenama. Hele, vůbec nic drastického. Ta palačinka mě stála 1 euro. Pak jsem si kupoval dneska svačině pizzu, obrovský takový trojhránek. Honzi Kramensenhar mi to může potvrdit, že tady, když je po sezóně, tak tyhle ty věci, jako co jsou na těch stáncích pláže, tak jsou lacení, tak za 1 euro. Za 1 euro obrovský díl pizzy a výborný. Jo. Hele, jako já tohleto mám ráda, tohleto ježdění po sezóně. Protože v létě to je
jako ty ceny se, čím víc je lidí, tak ty ceny jdou ještě víc nahoru, že jo? A teď to prostě opravdu jde. Akorát jsem tamhle člověče měl špatný zážitek dneska. Tamhle je supermarket, já nevím, jestli ho uvidíte. Já to teďko nemůžu jako moc při to, ale tamhle dole, jo, tady, tam je supermarket novej a jmenuje se Franca. To je síť, prostě řetězec, jako je u nás třeba, já nevím, Benny, že jo, nebo něco takového. Tak prostě zajímavý, jako v rámci konkurence tady udělali další supermarket. Další supermarket. Protože tady je Aroma, Voli, Idea a teď ještě Franca. No a co se mi stalo? Já jsem tam šla. Jsem šla ráno na pláž, protože říkám, jako koupím si něco na jezení, že jo, protože jsem chtěla jako nějakou, já nevím, nějakou třeba, jak jsem si kupovala v Aromě, jsem si kupovala minule třeba kuře z rýží, tak něco, třeba kousek ryby nějaký nebo tak. Ale, hele, já tam přišla a doma je ta prodavačka, jo, na mě, jako, odchodí. A já, jako co jenom, když jsem měla normálně jako roušku na hubě, jo. A ona furt jako prostě, tak jsem říkal, že jsem si nevzala košík, jak jsem si vzala košík. A nakonec prostě z ní vylezlo, že nemám pantalone. Že nemám kalhoty. Já teda měla plavky a měla jsem tričko. Tričko, že mi to zakrývalo prkliště i kuniště, jo. Ale jako prostě měla jsem volné nohy a tam jí to prostě hrozně vadilo, že jdu do obchodu a mám holý nohy. Čověče. Hele, tady je to zvykem, že když jdete třeba do kanceláře nějaký, já jsem byla třeba tady platit borovačnu taxu, jo, tady na byro, tak samozřejmě, že si beru kalhoty. Jo, krátký jsem si bral, nebudu si brát dlouhý kalhoty, že jo, to ne. Nebo když jdete někam na úřad, nebo tohleto, tak tam vás v plavkách nepustí. Jo, ani třeba s těma holýma nohama, to mě ani napadlo. Ale prostě já tady vždycky, za těch celých 13 let, co jsem jezdil, tak chodím normálně v plavkách a mám přes sebe tričko, abych teda neměl ty plavky jako tam, jako to. A nikdy se mi nestalo to, že by mě nějakým způsobem nějak peskovali, abych si vzal kalhoty a mohla třeba říct jako, tak u nás musíte mít kalhoty, ale pro jednou dobře, tak si nakupte. Hele, a já jsem říkal, no nemůžu si nakoupit česky, no tam jsem jí bacila košíkem a šla jsem ke konkurenci. Takhle to tady je, Franca, to se moc dobře nevyvedli. To jim Jirka proky nedala vydělat. Takhle. Dopiju kafe s tím tady tuhletu výbornou tu. Asi si dám raky jednu, možná dvě, abych nekulhala. Musím napsat Dragáně teda, v kolik přijde ta holka, že auto je tady pořád dole. Jo, tamhle. Si vidíte, ale asi jo. Ale jak jsou ty dvě za sebou? Vidíte to? Jo, tam, tak to druhý, to, tím jsem byla, tím jsem jezdila. Aby si to převzala, protože už se o to nechci tady starat. Jo. Ona už zase říkala, jako, že by přijela i zítra a já tady na ní nebudu čekat přeci, že? Dva dny, a to už nepočítal samozřejmě, že mám, to je vlastně třetí den to auto. Hele, ať si to holka vezme na odveze. Tak. Děkuju všem za vaše přání, abych si tady užila dovolenou. To mě těší. A věřte tomu, že já si ji neskonale užívám. A nemyslete si, že až přijdu domů, takže mě dovolená končí. Protože to bude teprve jenom poločas. Pak to zase rozjedem. A teď se můžete těšit na další video. To bude z toho Dubrovníku. Mějte se fajn. Čau, Jirka Broky.